Nazdar, psychopatě, abyste jeden přešlý kios. Tak víte, že jsem byl u uvozovkách Eddie ve Squatu, kde nebyl. A napadlo mě se podívat i za Baronem, jelikož u něj také pobývala delší čas. No a znají se ještě za dob, vlastně, kdy Eddie byla se svým manželem. To teď bych to zase nepoupat. Prostě dlouho. Nicméně, kdo mi před chvílí volal? Nový herec, Marián, je u Meissnera pod mostem, jo, protože on tam vlastně má tu postýlku, tu první. A mluvím se teda i s Meissnerem, jsou v dobré náladě, no a Marián, přichovatek, kdy přijedeš, abys mi něco natočili. A já říkám, kámo, nevím, dneska to asi už nedám, ale samozřejmě něco vymyslíme. A on říká, kdy? Zítra dopoledne? Říkám, ale uvidíme, jinak teda byli oba jako víceméně úplně jako na pohodu. Ne, že byli v kávočku, ale byli tak jako podvajnostovaný byli, ale Meissner míň, tak a Marián víc. To znamená, že si tam jedou klasickou piatikos, ale záleží, jak jim to dlouho vydrží, nebo, hele, jeho neznám, takže jestli je agresivní, není agresivní, Meissner si vím, že když se je nachlastaný, tak je agresivní, samozřejmě, hledá si sebemenší záminku konfliktu, jo, a to prostě všude, jestli jste s ním nadovolený, nebo jste někde v baru, nebo jste někde v letadle, nebo kdekoliv, tak hledá konflikt a tak to prostě je. Jo, každý má samozřejmě jiný stavy. Meissner teda ještě potom to přijde takovou melancholickou náladu, smutnou, pak si lehne, usne a ve spaní nadává německy. Takže on má takové, řekl bych, různé procesy, které jsou vždy stejné. Co ale tady? Můžete typovat další soutěž typovací, jinak za Baronem jsem byl naposled, ty asi jasně tady byl ještě s ženou a s Pepem a ty večeři. Takže už poměrně to je dlouho. Ale vzal jsem teda vajnost, ale všechny pokecám, ale nechci už žádný vole stejky, žádnou kávu, vole, prostě už nic tam si dát nebudu. Jako to ne, vole. Takže co tady, vole. A já se ještě půjdem poukojit trošičku. Opět velice tyhle psychotel. Teď samozřejmě už asi bude brát vodu i vole z řeky. Koupat se tady bude, jasně. Ale se dáme naproti. Spěj maminka se synáčkem. Ahoj mami, jsi teď spolu na svou maminku. A tam ještě vlastně jeden herec. Všichni, to je? Fůdeček. Tady má jde u toalety. Je zavřeno. Barone? Barone? Čekaj, já udělám takhle. Ty už to cítím, ty pachy. Barone? No? Jseš tady sám? Jo. Já jenom scháním Editu, víš, Aleš? No. Nebyla tady Edita? Nebyla. Jo. Tak já jsem ti teda vzal vajnost. Ty spíš? Ne, můžu na pokec na chvilku, nebo jak chceš na to? Můžu, jo? Tak jenom pokecáme, protože ti řeknu něco o Eddie. Něco možná, ty to bude zajímat trošičku. Jo, já si sem lezu. Co? Poklop, jasně. Odklopím. Tak, správně. Co, ty seš v pohodě? Všechno zdravej? Všechno v pohoda. Co? Nějakej čurák stavoval, ty ho scháňo. No. Si nemám tohle, víš to? Co? No. Ten. Co? Kouření, vole.
nějakou pičovinu. Počkej. No jasný. Tak ale Elita tady nebyla, jo? Teda. Ne, nebyla. Hele, já ti řeknu takové informace. To asi víš, že ona byla u těch rodičů, že jo? Se zimu. To víš. Já jsem se naposledy byla na chatě. Tak, správně. Já si tě vzal teda vajnost, jestli se neurazíš. No, pojď. Můžeš? Chceš to dělat kafe? Ne, díky, já jsem úplně překafovaný a já říkám jenom takhle na chviličku tě navštívím na 10 minut, pokecám co novýho a myslel jsem si, že tady nebude Eddie, protože to ti chci právě všechno říct. Já možná budu tady, ne asi. Tady ne, mám být? Tady? Jo, tady můžu si vlíst. Potek, víte, tam není hlína. Tady můžu, jo, takhle. Jo, tady můžeš. Tak, ale počkej, já ti dám tady ještě vajnos. No, já doma se viděl. Tyjo, teď ne. Ty vole, to je takový zmrt. Co, proč? Dal jsem mu peníze. Jo, tak to je klasika, to on udělal, no, povídej. No, a dal jsem mu peníze, no. Já jsem dal flašky, že dojde pro víno. No. A od té doby jsem ho neviděl. Jo, hala, to dělal, i Eddie to dělal, dělal to i Milanovi. No, to udělal Martinovi, tady. Martin mu chtěl dát přes držku. Jo, díky. Udělal to všem. Martin mu chtěl dát přes držku, jak jsem to Martinovi, že no. Jsme byli na rybách a Martin udělal stovku, viď? No. Že dojde pro víno a vidíte, no. Romana jsme neviděli ani víno. Jo. No a pak tady byl Román u mě. No. A přijel Martin akorát, viď? No. No, Román ten zezelenal. Aha. Martin by volal to se z tomu, ty neznáš Martina, viď? Ne. No a povídej, no. No a co jako dal? No ne, já ti říct od ale no. Takže poslouchej. Ona byla celou zimu u rodičů, na té chatě a tak dále. Oteplilo se, šla vlastně, jestli víš, ještě můžeš to, abys tě slyšel, jenom stišit na vteřinku a pak šla, co? Šla k tomu, jak tady jsem byl s tím Jardou, tak vlastně u něj byla teď asi týden a dneska ji vyhodil, protože se tam pomočovala, byla furt ožralá, takže jsem se pokládal, že bude zase tady nahoře, ne tady, ne, nahoře, jak je v tom skvotu, tady vzadu za tou nemocnicí, víš? Chodíš tam krmit ty kočky? Chodím, no. Takže teď jsem tam byl a není tam. Takže jediné, co mi napadlo, Baron. Baron, anebo jestli teda ji rodiče vezmou zpátky, ale to teda nevím. Co si myslíš, jestli ji vezmou nebo... Já myslím, že už asi tak dlouho je pokoušela, že asi ne. No hele, ono, víš co, ona, maminka ji moc nemá ráda, víš? Jo, ona vždycky říkala, že tatínek, jakože na ní, na ní jakoby toho trpí, jo, ale... Miláček a... Takže myslíš, že třeba... Ještě ukecá? No hele, já nevím, ale oni jsou pak rozporuje mezi nimi, víš? Jo, to ona mě něco říkala, že já jsem měl právě, hele, já jsem měl. Před týdnem byla u mě doma, normálně jsme dali kafe, pohoda, byla čistá a že už se dostala z ulice, nikdy se nevrátí. A za dva dny opět ožrala a válala se tam prostě s nima, jo, takže... Ta už jiná nebude. Nebude, a to si mě chtěla vzít. No, ty vole, tak to zaplať pámu, protože to je černá vdova, má přes dívku, takže... A to je jak dlouho, co jsi tě chtěl vzít? Kolik to je třeba let? No, jak je to, Roman tady u toho byl, jo, ona sem přišla, jak dál ještě v tom gipu, víš, jak ji vyhodili tam odsud. Aha, no tak to už je dlouho, ne? No. Tak ty znáš kolik vlastně let? Zhruba. Jaký znám dlouho, člověče? No. Tak přibližně. Jo. Ale je možný, že se tady zjeví, protože říkáme... No, ona víš, jak ti řeknu, když se tady zjeví, přesně, ona ví přesně kdy. No, kdy? Polou dubna. V půlce dubna? Jo. Když byly prachy? Jo. Jo, tak ona se zjevovala vždycky, když byly prachy, to je jasný. Takže v půlce dubna tady jak na koni. A co teda ty řekneš, necháš ji tady, když přijde? Nechám, tak já budu mít prachy a... No. Tak víš co, já chci vás ještě do Německa. Jo. Ona si myslí, že půjde se mnou. Aha, jo, takhle. Ty vole. Tak já jsem to přišla. Já jsem baronem v Německu, víš? Já vím, no, to jsi říkal, no. to je daný, no. A co si myslíš, že ty dluhy, nějak se to, bude se to nějak vracet, nebo už? Jaký dluhy? No, co ti dlužej, vem si, že s těma úrokama, jo. kolik to je? To je hrozná raketa, ty vole. No, hele, co se ke mně dostalo? No. Co mám? Krásně prdíš, ne? Já taky prdím furt. Já furt prdím taky. Kudy chodím taky. No, víš co, to je hodně masa. Neměl jsi hodně masa? Nedal jsi s masou? Před chvilkou. Zase? Já jsem měl kuřecí maso, jo. Ale já ti to ukážu. Jo, jenom mě to... Kuřecí maso to... A, jo. A hodně jsem toho ukořenil. Jo. Čím to kořeníš? Co jsem tam, to bylo nakládaný maso kuřecí. Jo. A dával jsem tam koření, dával jsem tam sladkou papriku a dával jsem tam
ty, počkej, jak je to, dobrý křidílka, nebo tak je to tam na tom jo, sáčku. Jo, jo, takhle, koření, jo. Tak to je ostrý jako kurva. Jo, je to ostrý. Chceš ho chutnat? Ne, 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 to můžeš, já se podívám, můžeš se podívat. Aha. Jako? Já jsem nějaký takovej. Koš? Na, ochutnej. Na, ochutnej, neboj se. To voní krásně, ne, já se nebojím, ale já jsem úplně teď nažranej, vole, že to. Ne, ne, ty to je, to není nažraný, to je na ochutnání. Jo, jo, jo. Jo. Čo, to je kořeněný jak svině. Víď? No, já jsem to měl, včera jsem si uvařil hrnec těstovin. Je to dobrý, ale. Je? Možná si to tak bych to sněl celý, hele. Kdybych to ořál, tak to ty vole. Chceš? Ne, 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 ale teď vynikající, já ti nebudu žírat. Ty vole, ty seš kuchař, vole. Ty seš profík. Ty na tebe nikdo nemá, na tebe nikdo nemá. No. A já mám další. Jo, ježišmarja. Co to zase tohle? Skoro to samý akorát, že to je jenom naložený. Ty jo, ty seš normálně masový král. Že už to není přikořeněný. Jo, ty jo, ale jak to vůbec... Stíháš sníst všechno takových? No, hele. Návštěvy máš asi, no. Když to nesním, tak to sežerou kachny nebo příjemenku. Jo, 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 jo. Tak a kdyby jsi myslíš, že jsi do toho Německa? Už půl sedm na živě jsi tam otvrčil? Přemýšlíš? No hele, já ti řeknu na to. No. Teď by to mělo být nějak půl sedm, ne? Za měsíc by měli přijet z toho, z ostrova na Dozi. Jo, pro tebe, jo? Ne, kde jsem ukončil celý případ, tam jsem byl naposledy zatočovaný. Jo, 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 to jsi mi říkal, no. No, poprvé jsem byl. V jakém to bylo roce tohle? Tohle to už je... No, už minulý je to... století to asi bylo, víš, nějak říkal jsi. Před 20 roka. Jo, jo, máš kašel nějakej? No, to mám vždycky. Jo. No. Ukončili to všechno, je to ve spojení, záleží to všechno propojili. Jo. Že tento vede, vode jsem vzal, víš? Jasný, tyvo, to je fůl. No, pozorím tě na to. Já jenom informace. Jo, no jasný, to máš tajný. Co mám? Jasný, to je. Hradce, co rok to miliarda? No, ty jo, no. Takže už je to přes 28 roku. Ty jo, ty pěkně prdíš. Tak to máš kolik miliard? Ty vole, tak to bude hrozně no, miliard. No, ještě to chtějí zjednonásobit. No. A co s tím, s těma prachama? S tolika prachama? No teď mám něco v Německu, víš? Ale až to budeš mít pohromadě, co s tím ty volíte? No nechám to asi převést do Německa. Jo? Asi jo. Na Uráky, víš, jasný, ať to tam je, ať se no, tak když tam budu žít, no tak... To jo, to jo. Co? A to nějaký možná nějaký hrad nebo něco takového, ne, že bys tam pořídil, nebo zámeček možná, to víš? Nevím, tak já nevím, jak... S koňma, když ty máš rád koně, s koňma. Jo, no. No tak tam koně jsou, oni dělají horební jízdy přeci, víš? No, jasný. Oni mají horební koně, víš, a psi. A jo, to je pravda, že byste tam měl úplně jako ranč nebo zámecký. Ty už tě vidím, má cylindr, takový ten frak na koni jezdeckým, nebo takovým tím, víš, takovým nějakým plnokrevníkový bičík a už tě vidím. Jo. Já už bych nejezdil. Ne? Ty už mě 63 roku. Ale. No tak si ještě vypadáš. Nejsem Váňa, vole. Jo, Váňa, ten je nesmrtelný. Nejsem Váňa. Ale dobrý, já teda jen takhle jsem ti to šel informovat, já se zase stavím, dáme třeba další pokec, dáme třeba kafíčko, výborně, a kdyby se třeba zjevila, tak prostě abys věděl opatrně, no, opatrně. Počkej, a ty si dával ty peníze nějaký? Jo, prostě ve finále ona vlastně se dostala sama z ulice, takže ty peníze jsem nechal tisícko na kočičky a vrátil jsem to ty ženský, ale teď, jak byla ožralá, tak okamžitě se přihlásila, že chce peníze pro rodiče, samozřejmě to chtěla prochlastat. Takže vlastně nedostala žádný prachy. Vždycky jsem měl nějaký cíga, víno, ale prachy nedostala. No hele, když tady byla naposledy, no. Ne, viď? No. Já jsem říkal, no hele, máš uvalše nějaké peníze, no, no, no. Tak se s ním domluv a ti jo, dá... ona pak o to nejvíval zájem. Teď, no, no dobrý, vůbec se o tom říkám, neko... tak rodiče se o tebe starají, tak no. Dej rodičům peníze. Tak, ano, to bych s tím souhlasil. No. Měl se domluvit s jejíma rodičema, dát ty peníze rodičům. Jediná možnost. A není se vysrat. Víš, ale jo? Vlastně ta paní chtěla pomoct úplně s ulice, když se dostala. Jasně, no. Tak to mělo být, ale už měl už se to vrátil. Měl se domluvit s rodičema. Tak. Maminko, prostě má tady u tebe peníze, měl se dát rodičům. No. A oni, když si živí a se šatěj, oni by táta vždycky třeba na ty cigára dávit, nebo to. No, tak, aby oni jí dali z toho, a ne ona. Jasný. Já jsem říkal, dáš jí peníze, půjde do prdele. Jasný. Půjde na ubytovnu nebo někam to. A je to hotový. A je to v prdeli, přijde o peníze a bude mít zase hodno. No.
Hele, to bylo to. Teď už to je vyřešený, uvidíme, kde se zjeví. Hele, já se stavím, díky teda za pokec. Jo. A tyjo, tady opět vlaky. Ať se daří. Jo, ty máš ještě to? Krmení, viď? To máš pro nutriečky. Tady to husky, jo? Ne, to mám pro mě. Jo, to máš pro sebe. Hele, zavřu ti. Dobrý, já si zavřu. Jo, zavřeš si. A musím opatrně, víš, už jsem taky takovej celý, vole. Já se takhle tady dám, mi to nespadlo. No, hra, no. Víš, to dělá si na mě moc velký iluze. Ono to dělá, zavrát, no, dělá. No, ona si myslí, že prostě, jo, že jsem její, jo. Je, ona říkala, že Baron je můj a... Ne, ona to totiž pustila do éteru. Já vím, že jo, no. Ještě když byla na Aziláku, že no. Jsem její, rozumíš? No tak ona chce ty miliardy. No, dobrý. Já jsem to slyšel, oni to na to totiž táhne přes lidi. No jasný. A v tomhle to mi radila dceruška její. Aha. Její dceruška v tomhle tohle. Jo. A mě to táhla přes lidi, jenom co jo. Může táhnout přes lidi? No. Lidi se na ní vyserali, lidi jak se chová. To jo. Ví, co se jezdí tady lidi a říkají, no ona chlastá a fetuje a takový to. Jo, říká. Jasný. Dál vodní, dál vodní. A hlavně v dubnu, půlce dubna pozor na peníze, ať se jí nezjeví. No, ono, ale ještě to může být trochu jinak, víš? Jo. Ono totiž ten pán se tady do toho Německa by chtěl jít sem. Ty jo, to bude celá výprava. No, to asi celá rodina přijde o majetek. No. Tak záleží se na zeď, víš? No. To se ještě může, možná, že budu jenom kousem dál na parátu. Ale já se ještě stavím, kdybych viděl Romana, tak ho pokárám, že se nevrátil s vínem. Já jsem ho pak potkal, říkám, akorát jdeš do rány. Já jsem tam byl a dělám, říkám. Jo, to je vždycky klasika. To je prohanek. No, já bych mu někdy něco dával. Jasný, to dobrý. To hele, tak nespolehliví lidi, rozumíš? Ale to je klasika. Hele, já se stavím a pokecáme díl, jo? Díky za pokec, je vím, gost, čau. Čau, není zač, vůbec není zač. Co za šport. Já jsem taky přistydlej, že jo? Ale... Takže už dáme takovou rychlou rekapitulaci. Tak Baronovi. To masa jsem nežral, jo. Já jsem udělal, jsem moc se otočil, jakože to žeru. Ale ty vole, už ne. Jinak teda chrchlá. A hned jsem si, vole, představil, co může mít. Takže, vole, jsem se snažil co nejrychleji vzít paly. To jste asi lidi pochopili. Protože třeba to fakt je jenom kašel, nebo to je nějaký kašel, jak má třeba Meissner, vždycky chrchlá, ale nechci to úplně vyloženě dále pokoušet, jelikož víte, že ve čtvrtek někam letíme, že na to zítra jde vybrat, takže vůbec nevím kam, je to teda asi s náma pojede ten takový předmanželský pár. To jsou pas zvuky tady, ty vole. Takže nechci vůbec teď nic riskovat, jo. Jsem sám trošku i přistydlej. K Editě. Edí, tady nebyla, ale říkal, že se vždycky jeví volat půlka dubna, že jo. Takže prostě herečky se vždycky jeví, kde jsou lováky. Teoreticky je možné, že teda prosila vole fotra, ale nebo někde chrápe kontejneru, nebo našla jiného herce. Ale těch variant je fakt mrak. Baronovi úplně závěros bych řekl, on se to podíví, má nějakou vidinu, nějakých miliard, nějaký případy před 20 lety, to je klasika, ale vlastně když jim chcete se pokecat nebo zabříhnout, aby ho to bavilo, tak vždycky hodit miliardy a zámky, koně, to je prostě jeho. Ale ten člověk není hloupej, jenom má svůj svět, tak bychom to asi řekli, má svůj svět. Takže se mějte, uvidím, kde se zjeví Eddie a pokud vás to zajímá, protože vše je ve scénáři, tak sledujte další videosák. Já jsem normální, já si svítím do ksichtu bater. Jo, já si svítím. V pohodě, že? Nelekejte se. Tam šli lidi koukali na mě jako na blásna. Jebinkos. A máme tady bonus na závěros. Ty vole, teď mám být já.
Mám info od kamaráda, který viděl Eddie kolem 22. hodiny. Po labiny diskotéka Paluba šla dovnitř a dožadovala se u paru panáka. Barman, když viděl, že je totálním K.O., samozřejmě vykázal, to znamená, že se odkolíbala, samozřejmě s nadávkami, někam preč. Ale kde může být? Může zkusit dělat brikule u rodičů, může být přivezena na záchytku, může se chtít vrátit, když v tomto stavu, k Likvoušovi, může si někde lehnout právě pod strom, nebo nevím, což se vlastně opět vysvětluje, ale záchytka jenom pokud by ji našli. Takže pokud ji nejdou, tak může přespat pod stromem. Těch variant je mnoho. Jak to ale bude Dallas s Eddie? To se dozvíte, pokud budete sledovat samozřejmě další videosáky. Takže se mějte a klasicky to bude puch.